Ahoj, díky za představení. Já jen upozorním, že to jsou typy z Y, takže to budou takový jako typy na typy. A chci se na začátek zeptat, kdo tu používá PHP Stan, se přihlásí. Jo, super, tak ne úplně všichni, ale skoro. A já se právě v každý přednášce snažím, aby si z toho všichni něco odnesli. Takže vždycky na to, abyste prostě mohli v pondělí přijít do práce a začít používat to, co vám tady dneska ukážu. A kdo teda nepoužívá PHP Stan nebo neví, tak já to představím a možná i řeknu teda, jak jsem tomu přišel. Vzniklo to tak, že když jsem byl na vysoké škole, když jsem byl na ČVUT, tak jsme tam byli nuceni dělat v Javě. A já už jsem v té době byl trošku jako PHP vývojář, takže jsem měl nějaké srovnání. A co se mi v té Javě líbilo a naopak, co mi v PHP chybělo, tak byl ten kompilátor. Ten krok vlastně byl do té aplikace, který mi zkontroloval veškerý kód a řekl mi, tady používáš nějakou nedefinovanou proměnou, nebo tady voláš něco, co neexistuje. A v tom PHPčku mi to hrozně, hrozně moc chybělo. To znamená, že třeba když jsem měl nějaký vnořený if, třeba nějaký jako kód, který jsem moc často nespouštěl, tak v něm mohla být chyba a já jsem se jí dozvěděl až v momentě, kdy se ten kód spustil. No a ještě to byl docela dobrý případ, když jsem se to dozvěděl já a ne třeba i zákazník, že jo? Když to byl třeba nějaká situace, která nastane někdy ve třetím kroku košíku, tak je dobrý, aby třeba se tomu uživateli ten košík podařilo dokončit. No a proto mě napadlo udělat PHP Stan, který ten váš kód proskenuje a najde tam tyhle ty potenciální chyby. A dneska vám právě chci říct nějaký pokročilý věci, co v tom PHP Stanu jdou právě jako typovat způsobem, který nejde na ten PHPčku a dokážete to právě v tom PHP Stanu třeba pomocí nějakých komentářů nad kódem, který ten PHP Stan pak při skenování toho kódu zpracovává. Takže dneska se budeme bavit o tom, co se dá psát do PHP doku na ty zelené pozice. Čistě o těch typech, co všechno PHP Stan pochopí a co tam můžete psát. Tyhle ty typy sice nemají žádný význam runtimeu, jo, jako PHPčko je samo žádným způsobem neinterpretuje, ale PHP Stan právě při té analýze jo, takže vám řekne, když tam třeba do té metody posíláte něco, co tam nepatří, nebo naopak vracíte něco, co neodpovídá tomu typu v tom PHP doku. Takže budeme se bavit o tom, co jde psát jako do zavináč param, zavináč return a pak třeba do zavináč var, když typujete properties a pak jsou ještě nějaké jako další místa, které se využívají méně častěji, ale taky pro ně platí úplně to samé. To v tom případě zavináč property a zavináč metod definují magické properties a metody nad třídama, které používají takové ty magické metody potržítko call, potržítko get, potržítko set. A nejčastější použití je právě ten zavináč param a zavináč return. První moment, kdy PHP Stan po vás bude chtít nějaký pokročilý typ, tak je, když se dostanete na level 6, jo, PHP Stan má nějaký levely. To znamená, aktuálně můžete jít od 0 do 8 a začínáte na 0 defaultně, to znamená úplně ty nějaký nejzákladnější problémy, bez kterých ten kód opravdu nebude fungovat. A čím jdete vejš a vejš, tak ty problémy jsou jako čím dál tím jako teoretičtější a může ten váš kód spadnout jenom třeba v nějaký hodně specifický situaci. No. A čím máte vyšší level, bez žádných jako chyb hlášených PHP Stanem, tak tím ta vaše aplikace je robustnější. Takže jako první případ, první moment, kdy ten PHP Stan po vás bude chtít nějaký pokročilý typ, je až na levelu 6, což je docela už pokročilý level, který jako nemají určitě jako zdaleka všichni uživatelé. A je to konkrétně doplnění chybějících type hintů. Jo? Takže PHP Stan po vás vyloženě chce nejen třeba opravovat chyby, ale třeba mít i kód poctivě otypovaný. Jo? Protože když vezmu extrém, že byste v kódu žádný type hinty neměli, a tak byste se úplně v pohodě dostali jako na level, na aktuálně nejvyšší level 8, protože prostě PHP Stan nemá co zkontrolovat, když neví, jako, co je, jaká proměna, jaký typ. Takže právě proto je takhle jako do prostředka vsazený ten level 6, co po vás chce doplňovat typy a nestačí mu, že proměna je typu array v tomhle případě, ale on po vás chce vědět, co v tom array je. Pro případ, že ten array budete posílat někam dál, nebo pro případ, že ho strčíte do for each a budete nad ním iterovat, tak prostě potřebuje něco je v poli. To nejde vyjádřit PHPčku nativně a právě už musíte přistoupit
k těm PHP dokům. Takže pole se dá otypovat například takhle a tímhle já říkám, že v tom poli, který já přijímám, tak položky jsou typu user, což je nějaký objekt téhle třídy, případně i potomkové. Tohle je jenom jeden z možných zápisů, to je takový jako modernější zápis, to připomíná generika. A možná jste se spíš setkali s tím prvním zápisem a v tom modernějším vy se můžete rozhodnout, jestli chcete uvádět klíče nebo nechcete uvádět klíče. Já spíš doporučuji samozřejmě, že ano, protože když je neuvědete, tak PHP stan jako nemá všechny potřebné informace a musí trošku hádat. Takže v případě toho prostředního zápisu, tak já jsem spokojený, když vy si získáte jako klíč toho pole, třeba když ve for each si vytvoříte proměnou nejen jako na value, ale i na ten key, tak jsem spokojený, když to strkáte do stringu nebo do integeru, protože on to jako string nebo integer určitě bude. A nemůže to být nic jiného. Takže já jako PHP stan je spokojený, když to strčíte do stringu, i když to třeba může být integer. Jo, protože já tu informaci nemám, tak vám zase jako nechci zbytečně hlásit jako nějakých false positives. A je to trošku v tom případě benevolentní. A samozřejmě, pokud byste ten klíč strkali někam, kde je vyžadovan objekt, tak PHP stan nebude spokojený, protože to objekt prostě nikdy být nemůže. Prostě není to jako technicky možný. No. Pokud chcete jenom ten level 6 umlčet a nechce se vám popisovat ten detailní strukturu toho pole, co v něm je, a protože třeba ta struktura je jako moc složitá, nebo to opravdu jako nevíte, jo, tak můžete prostě použít mixet. Takže nestačí říct jenom jako samostatný slovíčko array, ale musíte aspoň říct jako, jo, já tu explicitně říkám, že v tom je prostě mixet. Jo, jako říkám tomu PHP stanu, tomu programu, že prostě jo, tohle z toho místa jsem odfláknul, prostě to mixet, může to být cokoliv. A samozřejmě jako všichni prostě jsou radši, když určitě přesně, co v tom je a máte k tomu jako hodně vyjadřovacích prostředků, které si právě dneska budem ukazovat. A nebudeme se bavit jenom o polích, budeme se bavit jako i o dalších možných typech. Další věc, která právě z podstatě těch typů přibyly do PHP stanu jako nedávno, takže jsou to jako všechno celkem novinky, které jste asi dost možná jako neviděli. A jeden z typů, co tam můžete dát, tak je non-empty array. To znamená, to je array, který má alespoň jednu položku, což se může hodit. Jo, prostě definuju nějakým způsobem svoji doménu, toho programu, se kterým pracuju, tak prostě třeba si můžu říct, že nemá smysl zakládat košík, pokud něm aspoň uživatel nemá jednu položku. Prostě protože prostě třeba prázdný košík nemá smysl, aby existoval. Jo, když bych měl prázdný košík, tak ho třeba radši smažu celý. A těch případů existuje spousta. Samozřejmě tyhle ty typy PHP Storm dávají dodatečné informace o kódu, takže já třeba vím, že když se zeptám na počet položek non-empty array, tak to bude jedna a více. Jo, nebude to nula a více, bude to prostě jedna a více. Takže z toho pak jako odvádím další věci a můžu vám třeba potom říct, ten PHP Storm vám může říct, že pokud se ptám na count non-empty array a prohnám ho s nulou, tak to bude vždycky false, protože se to nemůže stát. A taky vím, že když pošlu non-empty array do for each, tak ten for each vždycky proběhne a ty proměny, které já zakládám v tom for each, tak budou existovat i pod tím for each. Jo, takže takhle třeba pokud PHP stan nikdy nechápe náš kód, tak je to třeba kvůli tomu, že já musím dát ty přesnější typy, aby on věděl, jako co tenko přesně dělá, aby měl přesnější informace. No, takže pokud pak tenhle ten předpoklad vy porušíte, tak dostanete jako takové hlášku. Parametr očekává non-empty array a dostal jenom array. Jo? Tohle je zrovna případ, který se vám nahlásí až na levelu 7. Já jsem předtím mluvil o levelu 6. To bylo o tom, že PHP tam po vás chce určit, co v tom poli je. A vy pokud už takhle ten type napíšete a uděláte někde v svém programu chybu, tak něco, co jako je potenciálně dobře, ale i potenciálně špatně, tak se vám nahlásí na levelu 7. Jo? Protože to pole na té pravé straně, ten array int, tak ono může být prázdný, ale nemusí být prázdný. Proto je to až jako potenciální jako chyba na velmi striktním levelu a to je level 7. Jo? Takže pak ta hláška vypadá a je několik možností, co vy s tou hláškou můžete dělat. Jo? Pokud prostě PHP stan vám říká, uživatel chce, abyste mu poslal neprázdný pole a vy tam posíláte prostě jenom pole,
tak vy musíte nějak PHP stranu říct, že to pole je opravdu neprázdný. A máte k tomu několik způsobů, který můžete použít, a to je nechat ten typ prorůst celou aplikací. To znamená, že jo, máme několik vrstev, jo, prostě přijde mi request do NetEpresentru nebo Symfony kontroleru a já bych měl co nejdřív už tu věc správně otypovat, aby už dál jako šla taková, jakou já ji pak jako dál chci. To znamená, jako, že když mi ta hodnota probublává třeba třema vrstvama nebo pěti vrstvama, tak já bych už měl jako co nejdřív prostě co nejpřesněji říct, co v tom poli je, aby to bylo co jako nejdřív a nejlíp jako zajištěný a zkontrolovaný. Takže prostě napsat ten non-empty array do toho typu co nejdřív v té aplikaci. Další možnost je, že třeba funkce přijímá jakýkoliv pole a vy v případě prázdného pole se chcete zachovat nějak a v případě neprázdného pole nějak jinak. Takže tady prostě já předčasně skončím v případě prázdného pole a je to v pořádku, takže já takhle vyeliminuju neprázdný pole a ten PHP stanoví, že pod tím ifem už to pole neprázdný a dá se s tím pracovat dál a už to dá posílat do míst, kde to non-empty array je vyžadovaný. No. Pokud já nechci přijímat neprázdný pole, to znamená, jako, že já zařvu a vyhodím takhle výjimku, v případě, že mi to neprázdný pole přijde, tak oproti tomu, když já bych to napsal jako do PHP doku tímhle způsobem, tak tohle je trošku horší řešení, protože oproti PHP doku se to zachová tak, že aplikace vám bude padat a budou vám padat nějaké jako výjimky do logu. Že jo? Tohle už je jenom jako nějaká reakce na problém, není to prevence toho problému. To znamená, že já pokud jako můžu tomu špatnému stavu zamezit tak, že ten non-empty array napíšu do PHP doku, tak jsem si pomohl víc, než prostě jenom jako PHP stan je spokojený, ale do logu, do errologu mi lítají výjimky. Že jo, není to ideální. Takže já pokud jako nechci vůbec přijímat neprázdný pole, tak je určitě lepší napsat do PHP doku, než to pak takhle kontrolovat. No. A pokud si chci být jako 100% jistý a mít to jak v PHP doku, tak pak v runtimeu zkontrolovaný, tak s defaultním nastavením PHP stan si bude stěžovat. Jo, protože on vidí, že metoda přijímá jenom jako non-empty array a když pak jako kontrolujete, jak už jsem zmiňoval, count rovná se nula, tak PHP stan bude řvát, tohle always false, tohle prostě nemůže nastat. No a v případě, že jenom analyzujete aplikaci, kterou jako nikdo ji nepoužívá, jo, kde jako vy analyzujete veškerý kód, co tu metodu jako kdy může volat, tak já jsem názoru, že vy to sem if můžete smazat. Pokud máte aspoň nějaký jako vyšší level PHP stanu, kde ty nevalidní situace jsou opravdu jako označený a budou vám reportovaný, tak já bych to sem if smazal. Dělám to fakt jako prakticky jako pořád a je to v pohodě. Ale pokud třeba píšete nějaký balíček a nemáte pod kontrolou všechny uživatele, co tohle místo budou volat, tak tam tohle to můžete nechat. A PHP stan, v PHP stanu nastavit tuhostu option treat PHP doc types as certain false, který právě vypne tyhle kontroly věcí, které jsou zajištěným PHP docem. Jo, takže když vy nastavíte tohle na false ve vašem jako konfiguráku PHP stanu, tak pak si na tom řádku přestane stěžovat, že to je always false, protože ví, že to nastat může v případě, že to volá někdo, že to volá nějaký kód a vy si nemůžete být jistý, že ten někdo, kdo to volá, PHP stan taky používá. Tak. Co určitě nechci doporučovat, co určitě je takový zlozvyk, který jako nerad vidím, tak je lokální přetypovávání pomocí zavináč var. To je úplně nejhorší věc, co můžete udělat. Lidi to třeba používají pro nápravu PHP doku z knihoven třetích stran, jo, kdy prostě třetí strana lže ve svém PHP doku, protože je to nějaký balíček, který není analyzovaný jako statickou analýzou a neví, že tam má chybu a vy prostě pak ve svém kódu tohle co přepíšete. Ale PHP stan tomhle tomu zápisu musí bezmezně věřit. Jo? To znamená, že i kdyby prostě ta metoda vracela string a vy sem napíšete prostě, že to bude non-empty array, tak PHP stan vám nic nezařve. Právě kvůli tomu, že tenhle inline var lidi používají k nápravě špatných PHP doků, takže já prostě nevím, kdo v tuhle chvíli kecá a komu jako ten problém hlásit. Takže tenhle inline var jako určitě všechny jako od nich odpuzuju,
protože tím se akorát do kódu zanášíte chyby. Je to fakt zlozvyk, jako ničemu to nepomáhá, je to nebezpečný a prosím, abyste to nepoužívali. Jako alternativu můžete používat třeba nějaký jako asset knihovny, anebo zajistit, aby už ta věc na té pravé straně toho rovná se, toho znamínka, byla správně. Jo? Takže napravit ten PHP doc, který má ta volaná funkce, volaná metoda, a když je váš, tak jasně to můžete napravit jednoduše. A když je to cizí, tak furt jako to není ztracený, když prostě voláte nějakou cizí knihu, no to má špatný PHP doc. Tak PHP stan má feature, která se jmenuje stub files, stuby, a ty složí k tomu, že vy napíšete kousek z duráku, kousek PHPčka, jo, takže příklad, opravuju něco ze symfony. Napíšu si PHP soubor, namespace, symfony, class, ta třída, kterou já opravuju, bude to vypadat jako skoro jak ta implementace, ale může to mít ty metody, můžou mít prázdný těla a jde jenom opravdu ty PHP doky, co jsou nad těma metodama. Takže já když jako uvedu, napíšu ten PHP soubor, napíšu jenom správný namespace, správnou třídu, správný názvy metod, tak PHP stan pak jako PHP stan vezme ty PHP doky z těch stabů a použije je právě v těch místech. Jo, takže vy takhle můžete napravovat špatný cizí kód tím, že použijete ty staby. Jeden use case je právě opravy PHP doků a druhý je zavádění generik. To znamená, že vy pokud nějak dokážete zpřesnit, co v jaký situaci ta metoda vrací, tak k tomu právě slouží ty staby a ty generika. Tak, další věc, která je hodně populární a hlavně v legacy kódu s hodně technickým dluhem, v legacy kódu, který třeba nepoužívá moc objekty, ale používá právě třeba nějaký konkrétní pole, kde jsou na klíčích jako nějaké hodnoty, tak jsou array shapes. Jo? Takže to, co jsme si ukázali předtím, s těma špičatýma závorkama, to byly obecné pole, které jsou homogenní. Jo? To znamená, že oni mají klíče jako stringy a hodnoty nějaký třeba prostě ty objekty toho usera. A tady ty array shapes, které používají ty složené závorky, tak jsou o tom, že na každém klíči může být nějaký jiný typ. Jo? Takže já mám klíč foo a na něm je integer a mám klíč bar, na něm je string. Můžu pak ještě otazníčkem uvádět třeba nějaký nepovinný klíče, ale to je super, když máte legacy aplikaci, nechcete úplně měnit ty hodnoty, co tam jako běhají v runtimeu a chcete jenom popsat pro účely statické analýzy, pro zpřesnění těch typů, tak ty array shapes se k tomu velmi hodí. Jeden tip, když chcete zjistit, co si PHP stan myslí o nějakém typu, o nějakém výrazu, co to je za typ, tak vy můžete takhle ten výraz obalit funkcí dump type a ne, že ten kód spustíte s PHP interpretem, ale znova ho dáte analyzovat PHP stanem. A PHP stan vám pak jako klasicky vypíše, na tom řádku dumpuješ typ int, na tom řádku dumpuješ typ string. Takže pokud jako se třeba někdy PHP snad chová divně, jo, že si třeba říká, na tomhle řádku si myslím, že máte nějaký typ a vy víte, že tam má být něco jiného, tak pak můžete třeba dojít k tomu, proč si myslí, že tam je zrovna tohle a ne ten typ, který chcete vy. Takže ta funkce PHP snad dump type je na to vhodná takhle na to debugování, co se v tom kódu děje. Jo, typicky třeba PHP snad si může stěžovat, že když máte plusko, máte sčítání a sčítáte A plus B a i to A, i to B je mixed, tak PHP stan si pak bude myslet, že ten výsledek může být array. Protože on může být array. Jo, vy jako sčítání dvou arrayů je validní operace v PHP a vy pokud máte mixed, tak to nemusí být jenom čísla, že on to může být i array. Takže pokud jako po výsledku jako aritmetické operace plus si PHP stan stěžuje, že pak někam strkáte array, tak těm s tím dopováním můžete dojít k tomu, že vlastně PHP stan neví, co je na těch stranách toho pluska a můžete to pak nějak opravit právě jako zpřesněním třeba těch PHP doků nebo něčeho takového. Tak jo. Co je dobrý si uvědomit a v tomto případě můžete dostat hlášku, se kterou si třeba někdo nemusí vidět rady, jako co dělá špatně, tak je to, že ten typ PHP doku nesmí být jiný než ten nativní typ. Jo. Pokud já v nativním typu říkám, že to je integer, tak to, že já do PHP doku napíšu, že to bude string, tak jako určitě lžu, protože ten string z toho integeru já nikdy neudělám. Není to jako prostě zase technicky možný. A
ten typ nesmí být širší. Takže i když jako já tam obsáhnu, že to může být ten integer, tak stejně to nikdy ten string nebude. Jo? Takže jako ten typ může být stejný, v tu chvíli jako vy tam nepřidáváte žádnou informaci, ale pokud máte v nativním typu integer a pak řeknete, že v PHP doku vás třeba zajímají jenom pozitivní integery, tak už je to v pořádku, ten typ je užší. Ale nedává smysl, aby byl širší, a proto dostanete tu hlášku, že PHP doc with types in string is not subtype of native type int, jo, jako vztahy mezi typama jsou, jako že to je nějaký typ je supertype jiného typu, nebo subtype jiného typu. Takže int string není subtype intu, jo, je prostě, není, je širší, není užší, takže je to špatně. Tak, další situace, se kterou byste si bez pokročilého typu neporadili, je, když voláte něco, co jako třeba už PHP stanu má stuby. PHP stan sám o sobě uvnitř definuje nějaký stuby pro to, aby jako byl chytřejší o internals samotného PHPčka. Takže nějaký třídy a funkce z PHPčka jsou sami o sobě popsaný s nějakýma stubama. Jo, takže pak já třeba vím, že když volám usort, funkci usort, která mi řadí pole podle mého callbacku, tak díky těm stubům já dokážu zjistit, jestli vy tam definujete správný callback. Jo? A v tomhle případě já vytvářím novou reflexi, new reflection class, a možná tam strkám něco, co není class string. Jo? Možná tam strkám něco, co není jako reálný název třídy. A PHP se tam mi nadává, protože v případě, že já tam strčím něco, co není název třídy, tak mi to PHPčko může vyhodit výjimku, může spadnout. Takže vy pokud máte nějaký kód, co dělá new reflection class, tak vy zase byste nad něj měli napsat takhle PHP doc, že vy přijímáte jenom validní název třídy, validní class string. Jo? To znamená, že exception, string exception tam projde, ale string blablabla, pokud nemáte žádnou třídu, co se takhle jmenuje, tak prostě PHP snad vám do té metody nepustí. Další věc, jak to ještě vylepšit, tak je zase jako trošku generický zápis, kterým říkáte, že ten class string, ten název třídy musí být potomkem, musí být foo nebo potomkem foo. Takže dokážete ten vstup ještě omezit. Ještě u stringu chvilku zůstaneme. Jedna super novinka, kterou jsem do PHP stranu nedávno přidal, tak je literal string. A to je takový typ, který souvisí spíš bezpečností. On je inspirovaný RFCčkem, který zatím neprošlo do PHPčka samotného, funkce isLiteral, která říká, že můžu předat do funkce string, který jsem já sám napsal jako programátor. Jo? Pokud já ho dynamicky složím, tak už to špatně. Jo? V tomhle případě mám prostě nějakou SQL injection. Ale pokud já ho napíšu sám, jo, tak je to v pořádku. Takže literály jsou jako ty konkrétní hodnoty, které já píšu v kódu. Takže prostě, když napíšu literál čísla 1, tak to je to přesné číslo. Pokud mám něco dynamického, tak už to není literál. Takže literál string mi zajišťuje právě, že přijímám jenom něco, co už od počátku vlastně není žádný způsob dynamický. Je to trošku chytřejší. Já kdybych to tím tečkovým operátorem spojil dva literál stringy, tak je to furt literál. Jo? Takže jako můžete tam mít trošku jakoby z pohodlí nějakou dynamičnost. Třeba pokud já funkci implode spojuju literály, jo? Nebo join alias, pokud já mám funkci implode a i separátor, i pak ty jednotlivé hodnoty v tom poli jsou literály, tak je taky pak jako z PHP stát spokojený, protože zase je to všechno napevno. A to jsou, myslím, jediný dvě výjimky, jo? Takže jako můžete spojovat tečkou literal stringy a můžete používat funkci implode nebo alias join. Další typ je numeric string. A numeric string je prostě číslo ve stringu. Čemu bych to potřeboval, jo? Občas se to hodí, kdy prostě já mám nějakou stringovou operaci a vím, že mi z toho vyleze určitě číslo. Takže já třeba parsuju nějaký IBAN, třeba jo, nějaký číslo účtu a vím, že prostě na pozici jako od 3 dál, i když prostě udělám substr, tak vím, že mi z toho vyleze prostě číslo. A já pak třeba ten numeric string chci zase strkat do nějaký aritmetické operace. Tak aby PHP byl spokojený, aby PHP věděl, že nenásobím prostě A, B, C, D, E, F, tak použiju numeric string a to vím, že prostě můžu v pohodě násobit.
Non-empty string je to ve významu jako v anglickém jazyce, non-empty, to znamená, jako, že není toto empty, co je v PHP, ta funkce divná, která mi třeba říká, že string, co obsahuje číslo 0, tak je empty, tak ne, je to ve významu jako, že opravdu prázdného řetězce a u spousty stringů dává smysl toho vyžadovat. Jo. Spoustu stringů třeba databáze jako nechcete mít empty, takže prostě třeba jméno uživatele určitě nebude empty a zase tím s tím stringem vy to můžete, tím s tím typem v PHP doku to můžete vyžadovat. A zase podobně jako u polí, tak tady to má nějaký důsledky, že já vím, že prostě když vy na non-empty stringu zavoláte strlen, tak já vím, že zase výsledek bude minimálně jedna. Minimálně jedna a vejš. A zase jako druhou stranou, pokud máte obyčejný string, který může být prázdný, a vy tu prázdnou možnost jako vyeliminujete tím, že se zeptáte, jestli strlen stringu je nula a předčasně ukončíte, tak já vím, že pod tím ifem to už zase bude non-empty string, takže takhle můžete s tím pracovat. Tak, jsme u čísel. Tady koukám, že mám chybu. Tady mělo být nativní typ integer a ne string, takže za to se omlouvám. Já hned přepnu, dále to mám správně. A tohle to je, že vyžaduju buď to pozitivní integer, nebo ještě tam takhle do unionu, tak od nuly vejš, takže nulu nebo pozitivní integer. A hodí se to na situace, kde prostě chci, teď nevím, jaká to je kategorie, jestli přirození čísla, nebo prostě jenom ty pozitivní, a nechci přijímat negativní. Takže tím způsobem vy eliminujete vlastně polovinu oboru těch hodnot, kterou pak nemusíte testovat, nemusíte řešit, protože víte, že prostě dostanete jenom jako pozitivní čísla, jo, třeba hodnota objednávky asi nechcete jako mít zápornou, tak zase můžete takovou věc upřesnit v tom kódu. Stejně tak negativní integer a stejně tak nějaký rozsah. Jo, pokud máte nějakou funkci, která pracuje s časem, tak vy prostě můžete říct, že vás zajímají jenom čísla od 0 do 23, a je to hodina, nebo od 0 do 59, je to minuta a tak dále. Takže vy, když pak tu funkci zavoláte třeba s obecným integerem, který jste právě takhle jako neomezili, tak vám zase PHP stan bude řvát. Můžete mít ten interval na jedné straně otevřený, takže můžete si říct, že přijímáte všechny čísla až do pětky, jo, anebo naopak od pětky všechny čísla vejš. Používá se tam na té správné pozici právě ten min nebo max. Tak jo. Teď máme union typy. Kdo zná union typy? Jo, spousta lidí už určitě v kódu viděla. A super zpráva je, že od PHP 8, který vyšlo už v loni, vlastně jako skoro před rokem, tak je můžete zapisovat i nativně, takže PHP stan tomu samozřejmě taky rozumí. A pokud ještě 8 nemáte, tak nemusíte zoufat, můžete napsat do PHP doku. A je důležité si uvědomit, jaké jsou vlastnosti union typu, co to vlastně přesně znamená, jo, potom kvůli tomu, co pak řeknu za chvíli. Takže union typ, když mám union typ foo or bar, tak je to foo nebo bar. A když máte ten typ, když máte jako tu proměnu, která obsahuje ten union typ, tak to znamená, že můžete bezpečně přistupovat k properties a metodám na těch objektech, které jsou na těch obou foo a bar. Jo? Takže vlastně je to průnik těch properties a metod, které jsou na obou. Protože pokud vy chcete zavolat něco, co je jenom jako na tom foo, tak máte problém, protože vám tam může přijít bar a ten kód může potenciálně failnout. Takže pokud vy chcete zavolat něco, co je jenom na tom foo, tak vy si nejdřív musíte prostě pomocí instance of zajistit, že je to jenom tu foo, jak ten váš kód prostě může spadnout. A naopak máte intersection typy. Kdo zná intersection typy? Trošku méně rukou nahoře. To je, není to tak častý a je to pravý opak těch union typů. Zase dobrá zpráva, bude PHP 8.1, teďkom vyjde v listopadu a zase je lze napsat nativně, jo, takhle přímo do nativního typu. A vlastnosti těch intersection typů, že ten typ představuje zároveň foo a bar a jsou to oba typy naraz. Možná si to těžko můžete představit, já tam mám pak nějaký příklad, ale prostě jsou to oba typy naraz. Takže vy můžete přestupovat k properties a metodám, které jsou na foo nebo na bar. Jo, je to vlastně jako sjednocení. A můžete předat foo a bar někam, kde se očeká jenom foo, protože ta foo, ta, jako ta část toho je tam vždycky zastoupená a naopak nemůžete předat foo někam, kde se očekává ten intersection typ foo a bar, protože tam chybí ten bar, že jo, ty properties a ty metody z toho bar. Teď si říkáte,
proč je to pojmenovaný takhle obráceně. Že jo, protože mám union typ, tak můžu přistupovat k properties a metodám, které jsou na obou a bar, vlastně na pruníku, a pak mám intersection typ a můžu přistupovat na properties a metody, které jsou na fu nebo na bar, takže vlastně sjednocení, že jo, je to obráceně. Ale my se tady jako nebavíme o množinách těch metod a properties, my se bavíme o množinách celých těch typů. Jo, to znamená, že vy máte červený kolečko fu, všechny možné hodnoty toho typu fu, všechny prostě objekty, co tam můžou existovat. Pak máte zelený kolečko bar, to jsou všechny hodnoty typu bar, co můžou existovat. A když si to pak protnete, tak ten průnik je právě ten intersection. Takže je to průnik těch dvou koleček, těch dvou celých množin těch typů. A pak to má právě tu vlastnost, že ta oranžová část je ta, kde právě jsou ty properties z těch obou typů. Takže proto se to jmenuje takhle. Proto je intersection typ intersection a union je union. Jo, a naopak union funguje takhle, takže je to zase union obou těch typů. Jsou to vlastně ty obě kolečka naraz a ty vlastnosti jsou pak zase takový, že vy můžete bezpečně volat properties a metody, které jsou jako na obou z nich. Tak doufám, že to je to pochopitelné. Mě to trvalo docela dlouho, proč se to takhle jmenuje obráceně, ale prostě věřil jsem tomu. No a kde to potkám v reálném světě? Intersection typy, hlavně asi to jsou jako mock objekty. Když píšu unit testy a já nechám PHP unit, aby mi vytvořil mock object, tak ty mock objekty mají jednak konfigurační metody z PHP unitu, takže já konfiguruju, co ten mock object očekává, a jednak zároveň na tom mock objektu už můžu volat rovnou ty namockované metody. A v reálném světě, když máte třeba nějaký takový kód, jo, takže vy se zeptáte, pokud nějaký objekt je zároveň tohle, a ve místom ifu vy vytvoříte ten intersection, aniž byste vlastně napsali jako nějaký PHP doc, tak PHP snad interně ví, že prostě ta proměna fu je ten intersection typ. Tak jdeme dál. Teď tady mám kód, který vlastně jako je přes několik slajdů, takže než si ho projdeme, pak řekneme, co je tam špatně. Takže řekněme, že máme nějakou třídu animal, nějaký zvíře, a všechny zvířata se prostě můžou podrobat. Jo? Takže, a je to fluent interface, takže on vždycky vrátí dis, abyste prostě mohli podrobat, a pak třeba, když víte, že to je pes, tak abyste prostě mohli zaštěkat. Jo? A když máte ten kód, ještě jedno to zrekapitulem, vypadá takhle ten animal, takhle vypadá ten dog. A když napíšete ten kód, tak PHP stan zařve, že přece zvíře nemůže štěkat, protože animal může být třeba kočka, že jo. No, a stalo se to proto, protože vy v tomhle kódu nijak neslibujete, že vrátíte dis, vy slibujete jenom self, jo. Mohla klidně ta metoda scratch může udělat return new fly, prostě vrátí mouchu, jo, to vy to prostě nevíte. A ten self je jako všechno, co PHP stan vidí. A abyste PHP stanu řekli, že ta metoda vrátí ten samej typ, na kterým tu metodu volám, tak vy musíte říct static. Jo? To znamená, že v fluent interfaci musím prostě popisovat takhle, abych já řekl, když volám doc scratch, tak to furt vrátí toho psa. A zase dobrá zpráva, od PHP 8 můžete static používat nativně, což je super. Pak existuje ještě jedna střednější varianta, a to je přímo dis. Jo, takže vy do PHP docu můžete napsat $dis a Nikita Popov, což je jeden z hlavních autorů PHP, tak dokonce přemýšlí o tom, že i to dis nebo něco, nějaký název, který bude znamenat to samý, taky dostane do PHP. Jo, takže zatím dis jenom PHP docu, ale možná to bude taky PHP. A to je striktnější, to znamená, že my musíme vrátit přesně tu samou instanci, takže return new static není možný, ale return dis v tom případě ano. Tak jo, jdeme dál. Konkrétní hodnoty, jo, můžu tam psát zase konkrétní literály, co já podporuju, takže tady, jestli pak někdo pozná, na co je to reference, ty čísla, je to seriál ztracení. takže vy můžete prostě říct, že ta metoda přijímá jenom čísla 4, 8, 15, 16. Jo, zase to můžu takhle omezit.
A to samé funguje i takhle na stringy. Takže když já tam strčím nějaký jiný string, tak to zase zařve. Můžu dokonce referencovat i konstanty, takže pokud má někdo třeba nějaký třídy, co jsou takový jako spíš jako enamy, nějaký výčty, tak může takhle se odkazovat na konstanty, případně jako i přes hvězdičku, takže vezme všechny konstanty, co jako splňují vlastně jako pattern, vzor toho názvu. A lze se takhle odkazovat i na callable, jo, takže já si můžu říct, že přijímám jenom callables, který jde zavolat třeba s dvěma integrama a vrátí to string, což zase informuje ten analyzer víc o tom, co se děje uvnitř. Takže já, když pak zavolám ten A, takže udělám dolar A závorky, předám tam nějaké čísla, tak se ten analyzátor ví, že mi to vrátí string a zase dál pracuji se stringem. Jo, kdybych tam měl jenom callable bez nějakého jako upřesnění, tak ta hodnota toho výsledku je jenom mixed, protože ten PHP stan nemá víc informací. Co je tady dobrý si uvědomit je, že tady ten předpis té signatury je to, jak to ten vnitřek bude volat. Jo, to znamená, že já tam můžu předat dva integery, ale do toho callable, ale když někdo volá tuhle funkci, tak tam může třeba předat jenom callable, co má jeden argument, protože jako ty další jsou de facto nepovinný. Jo? Takže já jako můžu předat callable, co má jenom jeden povinný argument, ale už nemůžu předat callable, co má tři povinný argumenty. Protože když to pak někdo zavolá ze dvěma, tak je to špatně. Ale lze vlastně předávat jako méně povinných argumentů. A pokud chcete, není to defaultní chování, ale pokud chcete zase vyžadovat, když je někde type hintovaný callable, tak aby právě člověk musel uvést tyhle signatury, tak můžete tím s tím nastavením v PHP Stan Neon vyžadovat právě, aby ty signatury byly vždycky uvedeny. A zase ten váš kód je trošku robustnější, trošku informovanější o těch typech. Tak, takový speciální typ je takzvaný bottom type. Jo? Typová hierarchie má, jsou takové jako schůdky, že vlastně na vrcholu té hierarchie je top type, to je mixed, ten obsahuje všechny typy. A úplně na spodku je bottom type a to je prázdná množina. A inspirovali jsme se, myslím, že TypeScriptem, kde to je taky never, možná, že v jiných jazycích se to jmenuje jinak, myslím, že třeba v Kotlinu je to nothing, nejsem si jistý, a to je bottom type. A je to trošku něco jiného než void v tomto případě. Void znamená, že jako funkce neobsahuje return, ale kód jakoby po ní se prostě vyvolá. Ale never znamená, že ta funkce vždycky skončí. A jsou tři způsoby, jak funkce může splnit, že returnuje never. A je to, že buď to vyhazuje vždycky výjimku, anebo že vždy exituje, anebo že to je nekonečná smyčka. A za chvilku ukážu, k čemu je to tomu PHP stranu dobrý. Zase dobrá zpráva, o to jsou jedničky, to bude možný napsaný nativně a měl jsem tam trošku prsty přímo v PHPčku. A dává to smysl jenom pro return typ, jo? Nemůžete psát never do parametru, protože ono by to de facto znamenalo, že takovou funkci nelze zavolat. Jo? Že prostě nesmíte ji volat, jakože je zakázaný ji volat, kdyby byla never v parametru. Se to psát jenom do return typu. A k čemu je to dobrý? Že jsou prostě nějaké funkce v reálném světě, které se takhle chovají. Jo? Takže typicky prostě ve frameworkcích v nete máte nějaký disredirect, v Laravelu je funkce abort. Všichni jste asi, pokud píšete testy, tak všichni jste někdy napsali do PHP jednotu mark test skipped, což taky vyhodí výjimku. A je to dobrý pro informování analyzéru, že vy pokud jste v ifu zavolali takové funkci, tak vy jste tím vlastně vyeliminovali ten typ, na který se ten if ptá. Takže pokud já mám na label string a tím způsobem vyeliminuju, že nemůže být null, tak díky tomu, že vevnitř je zavolána funkce never, která je také správně označená, tak já vím, že pod tím ifem to esko už jenom string, že to null být nemůže, protože null je vyeliminovaný. A zároveň pokud vy ještě nějaký kód voláte pod voláním té never funkce, tak PHP se toho označí jako za nedosažitelný, za unreachable. Jo, takže ta funkce doofu se nikdy nezavolá. Tak, type aliasy, za ně můžu poděkovat Jirkovi Podílovi, který tady myslím si, že je v tomhle sále. A ten kontributnul do PHP stranu to, že pokud máte nějaký složitější typ, nějaký třeba větší array shape, tak vy ho furt nemusíte copy-pastovat. Vy ho prostě napíšete jednou na tu třídu
a pak už jenom ho reuzujete pomocí toho názvu, pomocí toho aliasu, který jste si uvedli. Zároveň vy ten typ můžete importovat odinut. Takže když chci nad třídou order, chci využít typ type alias z třídy user, tak můžu dělat tím způsobem a pak ho použiju třeba nad property nebo zase nějakou metodou. A dokonce ho můžu nějak jako aliasovat, že ho jako přejmenuju a bude to taky fungovat. V tuhle chvíli si, kdo zná TypeScript, tak si říká, že ta spousta feature z TypeScriptu a že to PHPčko už tak trošku připomíná, je to dobře, protože je to pak daleko mocnější jazyk, když si prostě musíme si trošku pomáhat těma PHP dokama, ale ono, jak už jsem ukazoval, tak historicky jako ten trend je, že ty věci se přesouvají z PHP doku do těch nativních možností, jo, ale vždycky jako spousta těch možností, co už jsou dneska možný jako vyjádřit nativně, tak vždycky začne jako PHP dok, takže není to nic proti ničemu a je to dobře, že to už dneska můžeme používat. Tak, bohužel se dneska nedostaneme k generikům, jo, protože na ně dnes byl čas, chtěl jsem vám právě ukázat jako jiné možnosti, ale můžete si pustit přednášku na YouTube, kde jsem právě generika rozebíral přibližně stejně dlouhou dobu, jako dneska tady všechny ty typy. Takže můžete si pustit záznam z poslední soboty. Tak, úplně nakonec bych chtěl ještě zmínit, že se chystám vydat verzi 1.0, tak vás na ní chci trošku namlsat a měla by víc snad někdy na konci října nebo začátkem listopadu. Ještě uvidíme, ještě tam musím něco dělat. A ta hlavní věc je, že tam přibude level 9, takže už bude mít 10 levelů, 0 až 9. Aktuálně na aktuální stable verzi je level maximálně 8, ale bude 9 a je teda hodně brutální. Jo, aktuálně dneska do levelu 8, tak když máte hodnotu cmixet, tak vy z ní můžete dělat cokoliv, protože prostě PHP tam žádný způsob nepředpokládá, co v ní je, takže vám vlastně s ní povolí úplně všechno. Level 9 vám, jedinou věc, co vám z mixet level 9 umožní, je strčit ho do jiného mixet, jo, ale nic jiného. Takže vy jako pokud na tom mixet budete volat metodu, nebo pokud budete ho předávat někam, kde je vyžadovaný nějaký užší typ, třeba integer, tak vám prostě PHP tam bude takhle řvát. A zkusil jsem si to pustit, to fakt brutální. Doporučuju. No, a není samozřejmě nic špatného na tom, jako být na nižším levelu. Jako je to v pořádku, když prostě ten váš kód na to není jako ready, nebo byste se musel jako drbat pravou rukou za levým uchem, abyste ho dosáhli, tak prostě je v pořádku mít jako třeba jenom level 6. Jako není to, je to lepší, než prostě to nemít vůbec. Jo. Vy si ten level 9 dneska už můžete vyzkoušet v PHP Store ve stabilní verzi, kterou prostě můžete normálně jako nainstalovat a je stabilní. A to tím, že vy si do PHP Store Neon napíšete check explicit mixed true. Takže dneska si to můžete zkusit a potěšit se těma tisícema errorů, co vám to ukáže. Další věc, co bude v PHP Store 1.0, tak jsou spousty vylepšení z bleeding edge. To je taková věc, kterou já používám, že když vlastně chystám nějaký nový feature, nějaký nový pravidla, který chci vydat až v další major verzi, tak místo toho, abych je měl někde ve větvi, abych je měl někde stranou a tam jako hnili a já je musel prostě každý den rebaseovat a nikdo netestoval, tak já je naopak jako vydávám součástí té stable verze, ale jsou vypnutý. A vy pokud chcete mít jako nějaký náhled, nějaký preview na to, co bude PHP stan umět v příští major verzi a třeba se na ní i trošku připravit, tak vy si můžete takhle ten bleeding edge zapnout a dostanete aktuálně prostě nějaké jako desítky nových vlastností, nových pravidel a zase ten PHP stan jako o něco striktnější a najde vám zase jako o něco víc bugů. Samozřejmě s tím nastavením je to tak, že nezaručuju jako žádnou zpětnou kompatibilitu. Jo? Ten build se vám opravdu jako rozbije, protože prostě tam v každé verzi házím jako nějaký nový pravidla a vylepšení a je důvod, jako proč to nezapínám všem a je to pod tím bleeding edgem, protože právě využívám toho, že ta major verze je jako tlustá čára, kde až to jako zapnu všem a v momentě, kdy vydám 1.0, tak ten flag bleeding edge nebude dělat de facto nic, protože jsem ho vypráznil, ty věci jsem zapnul všem a zase jak budu vyvíjet jako na té větvi 1.0, tak tam zase postupně nějaký nový věci budou přibývat. Jo, takže ta major verze tlustá čára, kde já ty bleeding edge věci zapnu všem, ale teď aktuálně je to v tom stavu přesně před vydáním nový major verze takový, že ten bleeding edge obsahuje spoustu věcí, takže můžete se na to podívat. No. A jedna věc, kterou udělám v momentě vydání verze 1.0, je, že budu prodávat takové trička, jednak modrý, jednak bílý, takže pokud chcete podpořit vývoj,
tak v momentě, kdy vyjde PHP 1.0, tak si ho budete moct koupit. A jednak trička a jednak takovou dost special věc, a to jsou odznáčky s levelama. Takže vy se prostě budete si moct připnout, až půjdete na nějakou takhle konferenci, tak si budete moct připnout na tričko, jaký máte level, a chlubit se prostě tím, že to je buď to devítka, anebo tak jako se někde krčit v koutě s tím, že prostě máte tu nulu, ale aspoň ten PHP snad teda máte. Jako no. Tak jo, to je ode mě všechno. Díky za pozornost a můžeme když tak na otázky nějaký. Tak, moc děkuju, Ondro. A jdeme teda na otázky, ještě nějaké stihneme. Tady si nás předběhl, chystáš level 9 a případně co v něm bude? Mluvil jsem o tom. Já to povýším, máš už nějaké plány na level 10? Aspoň v hlavě, někde vzadu? Ta level 9 je to explicit mixed, to znamená, že ona bude hlásit, když opravdu máte jako ten mixed tam napsaný, jo, ale když máte prostě jako úplně bez typu proměnu, tak to zatím nebude. Takže ona, 10 by mohla být jako třeba check implicit mixed. Jo, třeba. A nebo taky něco jiného, co mi napadne, ještě nevím. Ale jako zatím ta devítka, myslím si, že to lidi zabaví na dost dlouho. Super. Jdeme na další dotaz. PHP ten kontrolující sám sebe prochází na level 8 bez ztráty kytičky? Jasně. Dogfooding, jako jo. Vždycky jako člověk musí nějaký věci ignorovat, protože třeba PHP stan jako sám sebe kontroluje na více verzích PHPčka, jo, takže třeba je tam nějaký if, který na, nevím, 7.40 prostě se nemůže stát a na 7.40 třeba ano, jo, takže nějaký věci jako ignoruju, ale jako jo, dogfooding prostě od začátku PHP stan kontroluje sám sebe, no. Super. Další dotaz. Jak kompatibilní jsou pokročilé typy PHP Stenu s jinými analyzátory, třeba s tím zabudovaným do PHP Stormu? PHP Storm se pomalu zlepšuje a dohání prostě svět statické analýzy, takže PHP Storm pomalu začíná umět generika, ale ne všechno. Jo, jsou to jako různý use case, kterým zrovna lidi nahlásili, které jsou jako nejčastější, takže tyko třeba podporuje jako kolekce. Jo, takže on ví prostě, co je třeba jako ve vaší Doctrine kolekci nebo nějaký Laravel kolekci, ale těch use case je spousta a sám to jako vím dobře, protože label nebo milestone generika na PHP stanu jako na GitHubu má asi 60 bugů, jo, otevřených, takže jako není to prostě dokonalý ani u mě, ani v PHP Stormu, protože prostě těch use case je spousta a není jako snadný to naprogramovat. No. Takže pomoc to zlepšuje a jako ty věci tam už jdou taky jako používat. No. Super. Další dotaz. Přijde mi, že PHP Sten má docela dobrou typovou kontrolu jako TypeScript. Dataflow analýza, dependent, union, intersect typy a tak dále. Inspiroval ses u nich nějak? Docela pro typovou kontrolu jako TypeScript. No, spíš, jako, já už takhle dělám jako hlavně v PHPčku, tak spíš se inspiruju tím, jako, co po mně prostě lidi chtějí jako za feature requesty, nebo se třeba vzájemně inspirujeme jako s autorem psalmu, jo, který taky ty typy jako umí, takže takhle jako vzájemně od sebe opisujeme a je to prospěšný jako pro ty uživatele, protože my třeba jako hodně faníme lidem, co používají i PHP stan i psalm, protože každý jako najdeme trošku něco jiného a je super, jako když ty věci jsou nejvíc kompatibilní a ty typy jako podporujou jako všichni. Super, děkuju. Poslední dva dotazy. V jakých případech dává smysl vytvářet a používat PHP stan type? Proč nevytvořit přímo nativní PHP klásu? Jo, samozřejmě jako mít na všechno objekt je jako asi ten ideální stav, ale právě nejčastější ty aliasy jsou na ty array shapes, které jako můžou jako dost nabejt, a vy pokud máte aplikaci, kde už jako vám cestují ty pole a nechcete to defaktorat, když se třeba bojíte, že něco rozbijete, tak prostě ten alias je jako to menší zlo, ale samozřejmě pokud začínáte na zelený louce, tak jako teoreticky ty aliasy nepotřebujete, protože prostě máte objekty a víte, jako jak to psát hezčíc, no. Tak, a máme tady poslední dotaz. Co se situací, kde mám tu anotaci param non-empty array, ale přece nevěřím callroom? No, to jsem ukazoval, tam si můžete zapnout, můžete to furt ověřovat a můžete si zapnout to, že to ověření vlastně nebude hlásit, jako vždycky, že to je vždycky false. Jo. Samozřejmě, jako, když to neuděláte, tak PHP stan si furt bude myslet, že to je non-empty array. Jo. Jakoby není tam mod, který by vlastně ty PHP doky úplně vypnul. Jo, to je jako, to je tam pak nemusíte mít, jo. Pokud je tam nechcete, tak se tam prostě nepište a všechno se kontrolujete, jo. Ale jako je to, ta na té půli cesty je to, že vy jako s tím nastavením toho treat PHP doc types as certain false,
vy tu věc můžete zkontrolovat a nejste za to penalizovaný. Ale jako i bez té kontroly vždycky PHP stan si bude jakoby tomu PHP doku věřit. No. Děkuju, to byly poslední dotazy, takže já bych ještě jednou na závěr poděkoval Ondrovi.